Vážení přátelé, vítejte zpět u druhého dílu Fight and Talk MMA News. Dnes to bude nejspíše bez hovoru, což nám rozhodně nevadí. Zkusím to udělat maličko kratší, rychlejší, ať je na co koukat, co poslouchat. Začal bych výročími, které proběhly teď v únoru. Uh, první 9 de, devět, devět let zpátky, to je co Conor McGregor podepsal svůj první kontrakt s UFC. 10 let zpátky je to, co Carlos Condit uh, porazil Nika Diaze a stal se prozatímním veltrovým šampionem. Určitě doporučuji se podívat na tenhle ten zápas. A Dál bych určitě doporučil se podívat na kartu UFC 126. Vůbec bych se nebál celý karty, já to mám taky v plánu. A to je 11 let zpátky a proběhly tam neskutečný zápasy. Dimitrius Johnson, jeden z nejdominantnějších šampionů UFC ve flyweight divizi, tak měl tam svůj debit. Debit tam měl taky Mendes a Cowboy Serouni. John Jones tam porazil nynějšího šampiona Bellatoru v těžké váze Bejdra. Parádní zápas Forest Griffin proti Franklinoj a úplně ikonický KO, který jsme mohli vidět na obalech UFC na, na PlayStation. Silva versus Belfort. To je ten typ určitě, určitě jste to viděli v x záběrech. Rozhodně doporučuji se tady na to podívat. A pak, pokud chcete být opravdový srdcaři, tak 20 let, 25 let na slavil titul prvního šampiona v těžké váze Mark Coleman, když porazil Dana Severna. Dan Severn pak tady zápasil i v Čechách proti Pavlu Bodkovi. Pavlo Bodka vyhrál. A ten samý event poprvé dělal Joe Rogan po zápasové rozhovory. Takže únor plný na výročí. Půjdeme dál. Co nás čeká? Jaký, jaký návraty? Pro mě jeden z velmi očekávaných návratů je Joany Jendřejčik. Ta by chtěla stihnout letos dva zápasy, podle jejich slov. V jednom rozhovoru o tom mluvila víc. Už chtěla mít zápas někdy v březnu nakonec nebyl, neměli pro ní soupeřku, tak se rozhodla počkat. Momentálně je na kempu v American Top Teamu. A vypadá to, že do první poloviny nebo v polovině tohoto roku by chtěla mít první zápas. Samozřejmě nejdřív si myslela hnete na titul, to jí UFC roz, samozřejmě rozmluvilo. Nicméně chce někoho z první desítky, takže si bude muset počkat, jak tam proběhnou následující Dueli. Jsem na to zvědavý, jak v jaké formě se vrátí, podle svých slov říká, že se zaměřila hodně na, na silovou přípravu a že, že je to znát, že naskočila vlastně okamžitě do kempu a v, i podle trenéra to vypadá všechno dobře, že, že se rozhodně neflákala a že dokáže držet s těma top zápasnicema krok, bá dokonce, že umí být i lepší. Hů. Sama se víc poslední dobou zaměřila teda na biznis, ale, ale určitě se neflákala, takže na Joannu já jsem určitě zvědavý, chci nějaký velký zápas, velkým zápasem se vrátit, to mi je jako zápasníkovi sympatický, že si nebude vybírat nějaký skulinky a něco, aby se chytla, ale že, že do toho chce opravdu vlítnout, takže Joaně budu držet palce a jsem zvědovej, s kým se představí. Další velký návrat, kdo se chystá zpět na scénu, je Alexander Gustafsson. Šel s Johnem Jonesem o titul polotěžké váhy dvakrát v tom prvním duelu. Když se to známilo, tak mu nikdo nedával absolutně žádný šance. Byl jedním z největších Snad, snad vůbec a předvedl parádní vyrovnaný výkon. Dokonce se spekulovalo, že že mohl i vyhrát. Nicméně, technický a, a parádní fajtík. V druhém zápase s Johnem Jonesem už ho Jones ukončil před limitem, pak následovala nějaká šňura porážek a po zápase s Verdumem ukončil Gustafson kariéru. Nicméně má chuť se vrátit zpátky. Myslím si, že to je do jistý míry i Chimájevem, Chimájevem, který trénuje u nich, u nich v gymu a přinesl tam takový svěží vítr a, a že opravdu si vyřešil všechny svoje problémy a, a bude stoprocentně ready se, se vrátit a předvede super výkon. Trošku mě mrzí, že, že jde do těžké váhy. Zápas má oznámen v květnu proti e, Benu Rotvelovi, což je kus chlapa s opravdu velkýma granátama. Původně chtěl do light heavyweight zase zpátky, ale tím, že nějak rychle skočil do diety, že, že mu to vůbec nesedlo a nakonec se S UFC domluvil, že první... Návratový zápas si dá v těžký váze. Říkal, že má něco teď okolo 110-111 kg, takže se to dá asi pochopit. I když zápas je až v květnu, na ten, ten čas na, na schazování by tam asi byl, ale nechce se, chra, nechce se trápit, proč ne. Proč ne? Do toho rozjížděj s. All Stars Jim ve Španělsku, to znamená, že když budete někdy na dovolní ve Španělsku, skočte si tam zatrénovat. Myslím si, že v tuto dobu by to mělo finišovat a měl by se začít otvírat. Také za sebou máme UFC Fight Night Hermanson versus Strickland. Velice taktická bitva na pět kol. Za mě osobně trošku zklamání. Byť Jack nebyl favoritem, myslel jsem si, že má na to, aby Stricklanda porazil, ale v ten den nebyl ve svý kůži. Tak já, jak Jacka znám, tak, tak opravdu nezápasil tak, jak, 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 umí. Nedal tam všechno. Nutno podotknout, že Strickland ho k ničemu nepustil, že přes ty jeho džeby se Hermansovi opravdu nedařilo dostat. I v tom, ten wrestling byl takový viditelný, šel tam hodně viditelně do těch porazů, byl, byl, byl slabší. Ale to, to se prostě občas může stát, no. Člověk se špatně vyspí, nemá svůj den, dolehne na něj nějaký tlak, protože UFC se rozhodlo rozhejbat tu střední váhu takže tam už mohl být kousek od toho, kdo by, kdo by se dostal k titulu a, a pro oba dva borce to byl určitě velký tlak, nicméně Djokovic se nezadařilo. Věřím, že se, že se vrátí v lepší formě, takticky to prostě nesedlo. Nicméně Strickland podal parádní výkon, dá se říct na, na jistotu, Hermans na k ničemu nepustil, všechno si pohlídal. A i on sám, po zápasovém rozhovoru říkal, že, že byl pod tlakem, že, že neví, co se stalo. Stalo se to poprvé, že na sebe nechal dolehnout takový tlak tího okamžiku, jak říkám, blízko k titulu. A letím letním výkonem si myslím, že, uh, že k titulu ještě nemá šanci. Byť je to tak. Byť má Strickland vlastně druhou nejvyšší řadu výher ve střední váze, první je Adesanya, Strickland je druhý, ale bohužel nebyl to tak dominantní výkon, aby si UFC řeklo, že OK, pojďme, ty, ty, jdeš, ty jdeš o titul. To se podařilo o týden později Jaredu Cannonírovi, který loktem ukončil brancna. Byť tam měl. Byť tam měl pár problémů, jednou si myslím, že ho dokonce zachránil zvonek, i když to škrcení tam nebylo úplně nasazené přesně, tak aby ho ohrozil, myslím si, že by se z dostal, ale zase Brunson by tam mohl víc používat údery, kdyby měl víc času. Každopádně zvonek ho zachránil a potom ukončil kanonýr Brancna neskutečným loktem a dost jasně si řekl o titul vyzývat, o zápas s Adesanyou, který titul obhájil. A na tenhle jsem zápasem jsem zvědavý. Na tenhle ten zápas jsem sakra zvědavý. Byť je Vitekar porazil, tohle to bude stylově trošku jiný. A jo, má možná šanci na úspěch. Uvidíme, necháme se překvapit. Každopádně hlavní zápas Adesanya versus Vitekr Taktická bitva šachy. Nevím, čím to je, jestli jsem jestli stárnu, ale začínají se mi tyhle ty zápasy daleko víc líbit, než když to je čistá čistá rvačka, kdy tam padají knockdowny z jedné strany na druhou, tak opravdu si vychutnávám tyhle ty okamžiky neuvěřitelný, jaký má Adesanya přehled. Jasně, je, je dlouhý, může si víc hrát se vzdáleností, ale ten, ten pohyb, rychlost, přesnost úderů, wow, do třetího, možná čtvrtého kola zápasil se zavřenou pusou, dechal jenom nosem. Jasně, ne, byl to od něj opatrný výkon, ale precizní, hodný šampiona. Byť zase objevuje se několik spekulací, že, že Vitekrovi se podařilo tři kola vyhrát, byl to split decision. Uh, nevím, nevím. Uh, asi, asi sám osobně bych to Adesanyovi dal. Uh, přišel mi, že byl, že byl přesnější, přesvědčivější, držel si střed té klece a bylo to na něm. Uh, maličko víc jsem čekal od Vitekra z toho wrestlingu, že si vezme víc ze zápasu s Blachovičem, líp se na to připraví ale Adesanya já udělal taky spoustu práce a, a nezůstal mu tam v ničem. Nicméně si myslím, že, že tam s tím wrestlingem a s tou zemí se dalo popasovat maličko líp a kdyby tam Vitek Adesanyu podržel jedno, dvě kola, teoreticky mohl slavit úspěch on. Sám v pozápasovém rozhovoru říká, že je se svým výkonem spokojený, že tam nechal všechno, že, že víc neměl. S tím se dá asi, asi souhlasit. Byl to za mě z obou stran parádní zápas. Určitě se ho pustím ještě jednou. No a když jsme u UFC 271, tak se samozřejmě nemůže nezmínit ani common event. Uh, Luis versus Tuivasa. Uh, <laughs> to by vás se nechal inspirovat Jaredem a ukončil se také lokty. Uh, velký outsider, myslím, hodně, hodně získal, rozhodně zamotá teď tou, tou těžkou váhou, celým pořadím. On byl jedenácká, Louis e trojka, tohle to mu foukne neskutečně do plachet, jsem zvědavý, co ten borec dál bude v těžké váze předvádět a kdy se představí proti Enganoi je asi brzo, ale třeba gejnoj, nebo a... nebo Miočičoj a jak si, jak si poradí s těmihle pohyblivými borcema jsem na to zvědavý a bude to určitě zajímavé ha uh jdeme dál, co nás, co nás čeká. Čeká nás další týden, únor 19. Volker versus Hill. To určitě bude sledovat Jiřina Procházka. I když asi, asi ani, nemusí, ani nemusí. Ale teoreticky to může být někdo z potenciálních vyzývatelů T93 do budoucna. Týden na to nás čeká Darius versus Mo, Mochačev, Machájev, Mochačev, Mochačev, uh, svěřenec Chabiba, Brestler uh, proti ortodoxnímu zemaři. Uh, jsem na to zase zvědavý. Sakra, já jsem na každý zápas <laughs> hrozně zvědavý. Ale, ale stylově, jak si, jak, jak si porodějí tyhle pro Machačeva, to může být uh, zápas, který ho dostane k titulu, nebo měl by být, pokud se mu podaří vyhrát. A jsem zvědav, jak si podaří, jak si poradí s ortodoxním zemařem Už za 14 dnů Už za 14 dnů uh, další uh, velice vyhrocený zápas nás čeká 5. Března Covington versus Masvidal uh, Jsem jeden z těch, který Masvidalovi nedává moc šanci Myslím si, že ten si tady půjde jasně pro výhru. Uvidíme, co mezi nimi udělá ta, ta zlá krev, jestli to bude od začátku ostrý nebo taktický zápas. Já mám to 50 na 50, no. buď, buď A nebo B, ale, ale myslím si, že to, že to skončí nějakou dobrou přestřelkou. Pokud ten tam bude víc sbírat, tak začne Masvidala klinčovat, přetáhne si ho na zem a, a tam ho končí. Upřímně, krom nějakého laky panče, nedávám Masvidalovi moc, moc šanci. Na tomhle tom samém eventu nás čeká další parádní bitva Fiziev versus Dos Anios. Fiziev je momentálně, jsem koukal v Tajsku, trénuje s Chimaevem, takže bude v top formě. To samý si myslím že o Dos Agnesovi. Pravděpodobně zápas, který by mohl skončit na body, ale bude se odehrávat celou dobu v tempu. Pak nás samozřejmě čeká za 11 dnů o Arena, parádní karta. Já si jdu pro titul ve střední váze. Jacob B. Kuba Bahník si myslím, že bude chtít pozbírat další výkon večera, další káčko. Byť pracuje teď i na tom wrestlingu, kde se, kde se, hodně zlepšuje a nebojí se už ta, přetahovat ty zápasy nebo sparingy na zem. A spousta dalších jako zápasů. Jediný, co mě trošku nemrzí, co mě zaskočilo je, jak jsme si všichni zvykli Uh, a akceptovali tuhle tu covidovou dobu, že si všechno pustíme v bedně a kolik lidí mi píše, že, že zůstává doma, že, že už mají zaplacený přenos. Lidi neblázněte. Uh, člověk je sociální druh. Uh, kupte ten lístek, běžte do, do toho autůčka, protože ta atmoška na, na, na mých zápasech a uh, u zápasníků, který, který sledujete, je fakt jako k nezaplacení, to je to je, masa to je na tom MMA dobrý. MMA se dobře sleduje v televizi, je, je to koukatelný sport Ale tu atmosféru si domů Nepřetáhnete, takže nebuďte líný Vím, že se vám teďko nechce, budete toho litovat ještě v ten den, ale jakmile usednete do té sedačky a odpálí se První, druhý zápas, pak přijde hlavní karta Tak rozhodně nebudete litovat Uh, první velká akce pro MMA, podpořte uh, československý MMA a kupte si ten lístek, doražte a vyřvěte si tam ty hlasivky. Fakt to bude stát za to. A aspoň nebudete sedět uh, zase doma na zadku, na gauči, u televize. Byť je to samozřejmě pohodlný. Uh, na spoustu lintů bych to asi udělal taky, ale do outučka, do O2čka bych si rozhodně došel. Ok, za mě to máme dneska všechno, trošku jsem to chtěl zkrouhnout, udělat to no maličko, maličko rychlejší, jak říkám, pořád hledáme s tímhle s tím pořadem koncept, vy mi dejte vědět do komentářů, co se vám víc líbí, jestli to víc roztáhneme, víc proberem nějaký zápasy, ať už z nějaký technický nebo taktický stránky, co, co jsem kde viděl, jestli vás zajímají tyhle zajímavosti, co bylo před 10, 25 lety. Fakt my to sem hrňte, ať, ať to chytneme co nejlíp a nebojte se, já se neurazím, vám si to k srdci, zkusím to zapracovat tady to, říkám, pořád hledáme ideální koncept, který vás bude bavit, děláme to hlavně pro vás. A až nás za to budete platit, tak to zase budeme dělat pro nás. <laughs> Hele, mějte se, vidíme se v Areně. Čau.